Dámy a páni, čaká nás kvalitný a dnes večer jediný ženský zápas. Tento zápas bude pod pravidlami MMA v dohodnuté váhe 55 kg. Tri kola po 5 minut. Rozhodcom zápasu je Lukáš Bosácky. Poďme si predstaviť modrý roh. 23 rokov, 165 cm, jedna výhra, jedna remíza a dve porážky pod trénermi. Jan Kratochvíl, Marek Jirka za Gladiator z Žim Veselý a Lužnici a Českú republiku Jana Vranková. Červený roh, 20 rokov. 164 cm, jedna výhra, dve porážky. Amatérská majsterka Českej republiky v MMA, grapplingu, K1 a boxe. Pod trénermi Iliáš Kondrič, John Kevena za OFA Gym, SPG Ireland, Českú republiku, Veronika Babe Zajicová. Dámy a páni, poďme na to. Toľko teda predstavenie obidvoch ženských zástupní, jediný ženský zápas dnešného večera. Neviem, či to bude veľká oslava MDŽ z jednej alebo z druhej strany. Uvidíme, ktorá bude viac vysmiatá po konci zápasu. Krásne řečeno, Stano. Milujem tie memečka zo Zámoria, kde vysmiatá fajterka pred zápasom a po zápase absolútne zničená. Uvidíme, či sa toho dočkáme aj dnes. Začíname pekne z ostra. No, Jana to hnedka otevřela boxingem a zkusila dosáhnout na Veroniku. A Veronika hodně z začátku statická, Jana tam dokázala trefit hnedka v úvodu zápasu zadní hák, poměrně čistě. No, vzájemný low kick. A Jana tam opět zase snažila prosadit ten zadní hák. Teď mi přišlo, že netrefila tak čistě, nicméně do úrovně hlavy toho trefila. Teďka pěkně vyblokovaný low kick ze strany Veroniky Zajicový. Pěkně schovaná ruka za nohu. A tím v úvodu zápasu Veronika vůbec špatně neboxuje. Obě dvě holky nám ukazují, že nepřišli do tohohle zápasu prohrát. Pěkná přední zadní. Bohužel jsem neviděl úplně, jestli ta zadní dopadla. A Veronika Zajicová ještě pořád hledá tu vzdálenost a teďka krásný high kick, který poměrně čistě prošel. A Jana zase odpovídá tlakem. Vzájemná výměna. A pěkná přiskočená přední ze strany Veroniky Zajicový. Tím, jak Jana hodně tlačí dopředu, tak si trošku nabíhá na ty údery. Můžeme vidět, že v první minutu a půl už obě dvě holky něco schytali. No, tak, jako si to už avizoval, toto je zápas, kde se neděje už na 3, ale na 5 minut. No, zatím na Veronce se docela Iliáš Kondrič podepsal z mé strany takhle za ty první dvě minutky. Je ani vidět mnohem větší aktivita než v předešlých zápasech. Teďka dokázala dokonce krásně zachytit kop svý soupeřky a pozor na to, Jana si tam připravuje armbar. A Veronika Zajicová poměrně hezky zkušeně se dokázala postavit a právě se snaží teďka přejít do lepší pozice, ale Jana Vranková si tohle dokázala relativně slušně pohlídat a trošku divočejší výměna té zemi. Komplikovaně se do toho Veronika snaží dostat. No, Vranková se to zatím pěkně hlídá, všimněte si, jak tam krásně dokázala dostat i tu svoji levou nohu a vracíme se zpátky do gardu, na který Veronika opět odpovídá tím, že se postavila. No, tak zatím krásná ukázka MMA. A teďka tady Vranková hodně zachybovala, snažila se moc brzy vstát a naběhla si do takovýhle čistý glotýny. To vypadá, že Veronika Zajicová nemá vůbec špatně chycený. Ale nakonec ne, dokázala se z toho vymanit paní Vranková. Ale Zajicová tak jako tak má mount. A dvě minuty do konce prvního kola, je to více než příjemná pozice pro ní. Tak uvidíme teďka, jak je Vranková připravená i na ty těžší chvíle zápasu. A jako Veronika se
A či se dostane k tomu, aby rozdala údery? Nepochybuji o tom, protože už jsme právě v profi MMA a tady už se můžou prosadit i lokty a ty lokty z té vítězné pozice, z toho mantu, jsou tady opravdu údery, které můžou ten zápas ukončit. A všimněte si, jak Veronika Zajcová zasypává svou soupeřku úderama. A tady Branková je trošku bezradná, je vidět na ní, že neví kudy ven. Ale je pro ní dobrý to, že je upletiva, může to pletivo využít k tomu, aby se od něj odrazila a dostala se do horní pozice. Teď je u něj, teď to má ideální možnost. Nicméně zatím se snaží pouze mostovat a Veronika Zajcová se tam krásně teďka naběhla do trianglu. To krásně nasadila teda z toho mantu, to byla velmi pěkná technika z její strany a má to tam nasazený opravdu velmi čistě. Tak tady Branková má velmi těžký chvíle zápasu. 50 sekund zůstává do konce prvého kola a Zajcová se snaží o ukončení hned v tom prvom. No, tak tady jsem hodně zvědavý, jak tohle Branková dokáže dostat, protože má 40 vteřin, což pokud jste v trianglu, tak je sakra dlouhý 40 vteřin. A teďka se tam Zajcová krásně chytla i nohu svý soupeřky a tohle je více než nepříjemná pozice pro Brankovou. Ale 25 sekund dohočizných. Ale tak teda veškerý respekt k Brankový, k modrýmu rohu, protože takhle dlouho zůstat v trianglu. Teďka se tam nabízí armbar, uvidíme, jestli Zajcová do něj přejde. Ale vypadá to, že už Branková bude mimo to největší ohrožení a do konce kola už vydrží. Tak to takže už Veronika trošku teraz došly síly na to, aby to ukončila v prvom kole a pojďme dále, budeme pokračovat. Tak to je teda velká škoda pro Červený roh a pro Veroniku Zajcovou, že tohle to nedokázalo ukončit, protože v mých očích tam byl čistý ten triangle a opravdu chyběly centimetry k tomu, aby to dokázala dotáhnout. No ale druhá polovica prvého kola jasně v její prospěch. No určitě. Pojďme se podívat po stopách prvního kola. Tady pěkně schovaný overhand za ten přední low kick ze strany Brankový. No, tady zkusila Zajcová přeskočit s tou přední zadní, ale bohužel pro ní nedosáhla. A tady ten naskočený high kick se jí povedl, tam dokázala prosadit krásně a využít toho, že její soupeřka v tu danou chvíli neměla ruce nahoře. Tady byla ta gilotína, podle mě nebyla vůbec špatně nasazená. A zajímá mě ten přechod do trianglu. Ten nám bohužel režie nenabídla, nicméně není to teď důležitý, pojďme na druhé kolo. To se právě v této chvíli začíná, uvidíme, či to bude kompletních 5 minut, alebo se dočkáme ukončení a skôr. A tam Jana Branková dokázala teďka krásně trefit přední hák. Zdá se mi to, nebo Veronice Zajcový se jakoby měla líčení, mi skoro přijde, že se jí to rozmazává v očích, ale se mi snad nechce věřit, že by se někdo líčil na zápas. No, tady Veronika Zajcová už je zády k pletivu a trošku to na mě působí, že se na ní to první kolo podepsalo a ten pokus o triangle, co se týká fyzičky. Teďka Branková tam krásně dokázala přeskočit s tím zadním loktem, ale Veronika Zajcová dokázala chytit body lock a tím pádem přenést ten souboj na zem. Veronika Zajcová bere guard, což není úplně nejlepší pozice, ale pořád je nahoře, pořád může sbírat body úderama. Když to naopak její soupeřka Branková má teďka poměrně těžkou pozici, co se týká vstávání, protože zády nebo je daleko od pletiva, téměř uprostřed klece a bude mít těžký vstávat. Veronika Zajcová teďka zkusila přijít, ale hodně nešťastně. Vůbec si tam nepohlídala těžiště a hodně nepřipraveně zkusila přejít do lepší pozice a Branková to krásně využila hnedka. Tak, teďka jsem zvědavý na Veroniku Zajcovou, protože, jak jsem zmiňoval na začátku druhého kola, už vypadala unaveně a pokud se teďka dostala dolů pod svoji soupeřku, tak tady bude muset hodně zabojovat. Branková to vypadá, že si bude chtít svoji soupeřku natlačit na pletivo a tam na ní pracovat úderama. Ale vidět na obou stranách, že si potřebují trošku vydýchat. To je to, co já jsem zmínil v tom real fightu, že tady ta možnost v real fightu prostě zkrátka není. Tady oba dva
oba dva zápasníci nebo zápasnice mají možnost si třeba pár vteřin vydechnout, trošku nabrat síly do dalších minut zápasu a pak to zase rozjet. Ale v Real Fightu takováhle možnost není, tam opravdu, jak jste mohli vidět v předešlém zápase, se to tempo nezastaví. No, jsme v polovici druhého kola, značná část v této pozici na zemi. No, za tu dobu se Veronika Zajcová dostala do trochu lepší pozice, je teďka zády k pletivu, takže pokud bude aktivní a bude chtít, tak se od něj bude moc postavit a bude moc tu pozici ještě přece jen otočit v té druhé polovině druhého kola. Ale zatím na mě začíná působit zase trošku laxním dojmem, že nemá v plánu stávat a nemá v plánu nějakým způsobem otáčet. A teďka se tam chystá armbar. Má tam chycený overhook, z kterého se do toho armbaru docela dobře přechází a už ho tam taky nasadila. Tak to jsem hodně zvědavý, jestli tohle bude dokáže Veronika Zajcová utáhnout. Už je to snad třetí submission, co za tenhle ten zápas zkouší. Ani já tam z našeho pohledu moc dobře nevidím. A zatím mi přijde, že ten armbar je pořád ve hře. Ale už to asi na mě působí, že pokud by to mělo být utažený, tak už to utažený je. No, pojďme se na to podívat. No, minimálně tu pozici dokázala Veronika Zajcová přetočit a dostat se zpátky nahoru. A tady musí ale Veronika Zajcová pracovat, tady nemůže nechat svoji soupeřku takhle lehce pracovat a zadarmo. Extrémně vyčerpávající, druhé kolo pro jednu a druhou. No, jednoznačně. No, trošku pasivní mi přijde tady to druhý kolo, co se týká té země. Opravdu, když někdo skončí na zádech, tak ani jedna ze zápasnic nejeví extra snahu o to vstát a ten zápas dostat zpátky na nohy. Skoro mi přijde, jako by to obom stranám vyhovovalo. A všimněte si, jak Vranková už jde těma nohama zase vysoko, blízko k hlavě Zajcový a bude z toho chtít nasadit nějakou submission. Tím, jak Zajcová chodí tím těžištěm hodně dopředu, tak dává prostor Vrankový právě pro tyhle pro tenhle ten manévr, ať už co se týká sweepu nebo nějaký submission. Tady souboj o to, jestli Zajcová dokáže chytit side control, ale zatím se ve hře všechny situace. Do konce druhého kola. No, tady si Veronika Zajcová musí dávat pozor i na upkicky, které můžou přijít ze strany Vrankový. No, už tam jeden zkusila. No, Zajcová nakonec ty nohy dokázala celkem slušně přejít. A teďka je to souboj o to, jestli dokáže udělat lepší pozici, ale myslím si, že v závěrečných vteřinách už to nemá moc cenu. Jeden kick přišel z ospodé pozice, konec druhého kola. No, ale tady ten kick byl proti pravidlům, protože Zajcová měla víc než 3 body a nemůžete v tomhletom případě kopat na hlavu. Ale rozhodčí se rozhodl, že to nebude řešit v závěru druhého kola. Ako to zatím ty vidíš, extrémně vyrovnané? No, jednoznačně. Já opravdu se nedovolím troufnout. Tím, jak jsme to komentovali, tak vlastně vůbec nevnímám, na čí stranu by to mohlo jít. Tady jste si mohli všimnout ten přeskočený zadní loket ze strany Vrankový, následně takedown, který se povedlo doročit Veronice Zajcový, ale za mě Veronika Zajcová jí trochu chybí ta aktivita na té zemi, že teďka si můžete všimnout toho nepovedeného přechodu, který Vranková dokázala využít ve svým. Tady byl ten nedovolený upkick na hlavu, v případě, že Zajcová byla uzemněná, to znamená, že měla víc než 3 body, nebo měla minimálně 3 body na zemi. Pojďme na třetě závěrečné kolo. V každém případě, Stano, za mě tenhle ten zápas může úplně v pohodě rozhodnout fyzická připravenost obou zápasnic, protože to náročný zápas, na obou je znát už únava a jednak srdce a jednak fyzička může na ten zápas rozhodnout. Tak uvidíme, co v postoji obě holky pro nás přichystaly. Vranková otvírá předním low kickem. Bez výraznější razance. A Zajcová už hodně s rukama dole, tohle to si nemůže dovolit, bude muset si tohle to hodně hlídat, protože tam může přijít úder. Zajcová se snaží došáhnout tou přední rukou, nicméně Vranková je dost daleko.
na to, aby zasáhla. Teďka Vranková dokázala nádherný overhand trefit. To pěkně prešlo. Mimo na bradu. No, Vranková zatím aktivnější v třetím kole. Rozhodně, Zajcová hodně zpomalila na nohou. Je na ní vidět, že bude potřebovat trošku vyskákat. Tak jsme v klinči, uvidíme, co tady. A tady Vranková, 3-4 lokty, čistý na bradu, to ukázala trefit, byť nebyly úplně v plném rozsahu, tak věřím tomu, že Zajícová pocítila. Pěkný low kick. No, tak za mě za tu první minutu zatím Vranková nastoupila s větším srdcem a větším odhodláním tenhle zápas vyhrát do třetího kola. Teďka tam pěkně zkusila šáhnout Zajícová jedním úderem, ale bohužel pro ní jsou to zatím jenom jedničky, nějak extra výraznější údery to nejsou. Tohle to nejsou údery, který by mohli ten zápas vyhrát. A teďka ale pěkně čekla ten low kick, dokázala si ho pohlídat. Vranková už ho zkouší příliš často a za nic ho neschovává. Teď to zkusila zvednout na hlavu, ale už byl příliš pomalý. No ale zatím minimálně je to krásná reklama na MMA. Zatím se ten zápas vyvíjí jak v postoji, tak ve wrestlingu, tak na zemi. A teďka tam Zajícová mi přišlo, že dokázala dosáhnout tím předním direktem. Nicméně, jak jsem zmiňoval, bohužel pro Zajícovou ona za to nepřidá žádný úder navíc, jsou to víceméně jenom jedničky a to se těžko vyhrává zápas. No, z těch troch zápasů, které jsme rozobrali, dva, které předtím Veronika prehrala, a toto je třetí a v tom je tak z její strany rozhodně nejlepší zápas. No, je rozhodně, jednoznačně, tohle je vidět obrovský pokrok. Teďka Vranková dokázala zase dosáhnout tím zadním overhandem, je vidět, že Zajícová nevidí ty údery ze zadní strany, další low kick. Zajícová chtěla vrátit stejnou mincí, bohužel pro ní to Vranková viděla a dokázala to vychytat. A já už Zajícovou trošku hecuje do té druhé poloviny třetího kola. Je vidět, že potřebuje trošku nabudit. Ale je to taky na ní vidět, další ten zadní hák tam prošel. A teďka tam Zajícová dokázala pěkně došáhnout tou přední rukou. Pěkný kombinace z obou stran. Tak, poslední dvě minuty zápasu. Tam zase prolítl vedle hlavy Zajícový ten zadní overhand Vrankový. Tam by Vranková potřebovala trošku víc zamířit, umět mířit ty údery víc na bradu. Zase pěkně check toho low kicku. Wow! A teďka tam dokázala přesně došáhnout, přesně jak jsem zmiňoval. Minimálně Zajícová nám ukazuje, že má i bradu. Trošku divočejší výměna. 90 Vranková sekund. Opět dokázala tam trefit tu zadní. Tak ten zadní hák mi přijde, že je úder zápasu ze strany Vrankový. Páči trikrát velmi přesně v třetím kole, najmä pocítila Zajícová na svoje bradě. No. Opět. Jo, pořád Vranková cítí, že tam ten zadní hák prochází a chce ho zkoušet. A tady dokázala Zajícová zkusit využít toho, že Vranková uklouzla, mi přišlo a spadla. A jsem zvědavý, jak tady ten souboj v opozici dopadne. Máme poslední minutu třetího kola a celkově zápasu před sebou. A Zajícová rozhodně tady nemá na co čekat, bude muset... Ale bude muset zabrát a ukázat. To má údery, pozrýme. Ano, Zajícová má sice top position, nicméně z ní nic netěží a Vranková to trestá kladívkami. 10, možná je víc, už stihla rozdať. No, i ten pěkný loket tam dopadnu. No a Zajícová opět odpovídá tím, že se postaví. No ale má 30 sekund na to, aby ještě zvrátila chod třetího kola vo svoj prospech, lebo Vranková rozhodně v třetím kole. No, Vranková teďka krásně ukázala na to, že tenhle ten zápas rozhodně nechce prohrát a ještě tu situaci krásně otočila v závěru toho zápasu. No a v mých očích si minimálně to třetí kolo rozhodně připsala na svoji stranu. Posledních 10 sekund. Vranková to teraz u mě už drží, ještě tam nějaké lakte chce rozdať. A je tu koniec velmi atraktivného, zajímavého a krásného souboje mezi Janou Vrankovou a Veronikou Zajícovou. Přesně jak říkáš, na tomhle tom zápasu byla nádherná ta vyrovnanost, že vlastně obě divky byly vyrovnané jak v postoji, tak na zemi. Nicméně za mě, za ten lepší konec provazu tahala právě Vranková. Ta se aj viac raduje, keď se pozeráme na jeden a druhý roh.
Veronika skôr mi príde tak, že čaká na ortiel, zatiaľ čo Jana Vránková tanečky. No, no, nicméně, ale ať už tenhle zápas dopadne jakoli, tak si myslím, že Veronika Zajícová ukázala opravdu velký pokrok za tu relativně krátkou dobu od jeho posledního zápasu. A to rozhodně hodnotím pozitivně a je vidět, že trošku škola Ily Škondriče se není podepsala. Tam největší šance pro Veroniku Zajícovou bylo v úvodu zápasu ten triangle, gilotína a ten armbar. Tam, na konci prvého kola. Tam měla největší šance na ten zápas zvítězit. A pak mi přišlo, jako kdyby odešla fyzicky a od té doby už to šlo spíš na stranu Vrankový. 15 minut mají děvčata za sebou a po malou chvíločku si my vypočujeme oficiálne výsledky a vyhlásenie ďalšieho zápasu dnešného večera v rámci RFA 15 v Bratislave v hale Pasienky. Tak sám som zvedavý, aké bude oficiálne vyhlásenie tohto fajtu. Poďme na to. Dámy a páni, víťazkou tohto zápasa na väčšinové rozhodnutie sa stáva Modrý roh Jana Vránková! Jana Vránková. Tak, veľká gratulácia směrem k Vrankový. Nicméně, jak už jsem zmiňoval před vyhlášením, Zajícová minimálně ukázala velký posun, co se týká toho zápasení a určitě to byl za její poslední tři zápasy ten nejhezčí výkon. Je to tak, pojďme si vypočuť dojmy extrémně emotivní a dojaté Jany Vránkové. Jana, já ti gratulujem. Predviedli ste nám nádherný zápas. Dostala si tento zápas na short notice a napriek tomu si ho zvíťazila. Povedz nám, ako sa cítiš? No, úplne úžasne. Ja fakt nemám slovy, abych fakt řekla něco chytrýho, ale nic mě nenapadá. Nevadí, vidíme a cítime ty emócie. Chceš někoho pozdravit, někomu poděkovat? Já chci poděkovat mé rodině, která mě podporovala, mamce, která už mi upekla buchtu a těší se na mě. Samozřejmě mému trenérovi z tábora Marku Jirkovi, stejně tak jako mým trenérům a mé spolubojovnici a Míně, na kterou se můžeme těšit příště. Pak samozřejmě i ostatním členům Gladiators Gym ze všech poboček, Jindřich Uhravidec, České Budějovice, Elišce Pelechové, která mi pomáhala s váhou, Petru Korčákovi, který mi dal osobku. No prostě děkovala bych tady fakt strašně dlouho a oni vědí, kdo mi pomohl a všem jim děkuju. A došel mi dech. Výborně, váš výkon si zaslouží naozaj obrovský potlesk.